Gynekologické oddělení nemocnice Nový Jičín prošlo výraznou modernizací a obnovou přístrojového vybavení pro onkogynekologickou operativu. Integrovaný regionální operační program přispěl ke zkvalitnění péče částkou téměř 51 milionů korun. Původní vybavení bylo na hranici své technické a morální životnosti. Technologický vývoj v oblasti zdravotnického zařízení je přitom velmi rychlý a specializovaná pracoviště musí držet krok směrem k rozsahu poskytované péče a její kvality. Na pomyslné špici stojí 5 ultrazvukových přístrojů, z nich některé jsou vybaveny moderní vizualizací ve 3D i 4D. Tyto používáme nejen v diagnostice nádorových onemocnění, ale i v diagnostice vrozených vývojových vad. Jako další pak můžeme zmínit moderní vybavení operačních sálů, jako je osvětlení, laparoskopické věže s ICG fluorescenčním vybavením, operační stůl, generátor a další potřebná moderní vybavení k provedení onkogynekologických operací. Pořízen byl také plazmový skalpel, nejpokročilejší nástroj pro léčbu zhoubných nádorů vaječníků. V regionu je nemocnice Nový Jičín jedinou nemocnicí, která jim disponuje a může pacientkám nabídnout nejmodernější péči. Díky novému vybavení se zkvalitnila péče o naše pacientky, kdy vyšetřujeme a léčíme nejmodernějšími onkogynekologickými postupy. Například expertním ultrazvukům používáme nejmodernější přístroje k léčebným metodám, jako je detekce strážných uzlin u nádoru, používáme fluorescenční metody, ale můžeme i používat šetrnější metody u plazmotických skalpelů na ováriích. Nemocnice tak zmodernizovala ve své spádové oblasti vysoce specializované pracoviště, zajišťující špičkovou a komplexní péči o nemocné v oblasti onkogynekologie.